Monika Absalonová, úspěšná zpěvačka, herečka, matka dvou dětí, naspívala hity jako jsou Teď královnou jsem já a naspívala soundtrack pro pohádku Ledové království. Dobrý den. Dobrý den, Radíme. Jak dlouho už zpíváte? Jak jste se ke zpěvu vůbec dostala? No, ke zpěvu jsem se dostala tak, že jsem jako malá holčička, můj děda je z Moravy. Děda stále žije, 93 let a má tůlý podínek a je z Holešova. A tak vydržte chvilinku, mě tady živé dítě, jo. Tak je tady nám od těch dveří. A nemusím to stříhat. No, ať je to jako při... Tak já jsem malá s dětou. A pak jsem chodila do všech možných školních sborů a všude jsem, i třeba ve školce mateřský, jsem prostě furt jako vystupovala. Jakákoliv aktivita byla možnost z nějakého vystoupení pro děti nějaké besídky, tak tam už jako já jsem jako malá prostě nějak exhibovala. No a potom jsem začala chodit do knihova dětského sboru a kamarádili s Michalem Davidem a my jsme tím tak podle mě od mých 7-8 let jezdili a Michal měl doma na studio a já jsem jako malá holčička tam chodila, chtěla jsem být zpívat a chtěla jsem jako tam zpívat, že jo, tak jsem tam nespívala, protože já jsem tak jako božně tam koukala a pak někdy ve 13 letech jsem naspívala písničku pro studio Kamarád a máma mi prostě řekla, že ne, nebudu zpěvačka, ale já jsem pochopitelně tu touhu dál měla, tak někdy v 15, 16 jsme zmechtali tajně dvě písničky do pro vydavatelství a on to nabídl a oni řekli, že mě vydají. Ale já jsem potřebovala, že bylo málo schválení rodičů. No a tak to byl takový jako zvláštní večer, kdy seděli moji rodiče a obzvlášť maminka, která s tím jako nesouhlasila, bych byla zpěvačkou, chtěla bych nějaké normální povolání a říkala všechny negativa, které jako z toho můžou plynout. A do toho tam seděl Michal se svou ženou, která byla úspěšnou tenistkou. A vlastně zase mi říkali ty taky pozitiva a zároveň negativa, třeba to, že člověk, který nějak známý, tak co se všechno může stát, že můžou chodit anonymy, že vás, že ti lidi jako budou pomlouvat, že to ještě v té době nebyly žádný jako internet tak rozvětej, tej sociální sítě, ne, ale prostě chodili spíš poštou ty anonymy. Takže to bylo, takže mi tak jako říkali pozitiva, negativa a já jsem stejně řekla, že to nevadí, že já bych zpěvačka. A když jste teda mluvila o těch negativech, tak je něco, čeho třeba litujete na tom, že jste známá osobnost? Ne, já přiznám, že ne. Že, ten začátek byl těžký. To je. A potom, ale to, tak těžký. On si musí jako na to všichni... Vlastně je jako divný, když jako z neznámý holky se najednou stane někdo, jako kdo je trošku vidět. Já jsem třeba začala zpívat na střední škole, myslím, že ve třetíku, ve druháku, takhle nějak. No a takže se dělo, že prostě třeba byl jeden novinář, který jsme se to už vyříkali, Roman Lipčík, on neměl rád Michala Davida, tak psal do časopisu Mladý svět, který už ne, to je ten populární. A tak Mladý svět, myslím, i pořádal z Zlatýho statka nebo Českýho, jak se to no, důležitý je, jako tehdy, teď pochopitelně, teď to pořádala taková kurá, už se zamotala, že jsem dlouhá, prosím tě, nezlob se na mě, já vím. Znamená, že udržím jeden to. To nevadí, já vás rád vyslechnu. Promu. Takže tenkrát to bylo jako zvláštní, že tady pan Lipčík měl rád Michala Davida, tudíž ani mě, Michal Křivet do té vlastně neustále psal, každý Mladý se vycházel každý týden a on v každém tom článku nebo ob týden vyšlo, jak jsem prostě příšerná, jak jsem strašná a jak jsem vlastně ještě jako, no všechno špatně. No a tak se mi třeba občas stalo, že jsem přišla do třídy, v tom třetíku a někdo si dal tu práci, že si za první koupil ten časopis, vytrhl mi tu stránku a zakroužkoval mi, kde se o mě píše. Tak... Tabulí, tak to byly takové momenty, které mě trápily, pak asi ty anonymy mi přišly, ale to bylo furt dobrý. Pak je to horší teď, když jsou třeba chaty pod článkem, nebo komentáře pod článkem, no tak to je taková stoka, to se člověk dočte o sobě tak odporné věci,
že vlastně, kdyby to měl brát vážně, tak se musí dokam, že někam pověsit na strop. A, je to hrozně, jo. No, ale která to píšou pod všema. Vlastně to osobní. To není tak, že ten člověk tam pod nějakým nickem, pseudonymem, že jo, nevím, nabíječ 48, pro jakou tuhle královi, nebo krasovní 25, tak to nejsou jako reální lidi. To jsou jako lidi, kteří se podle mě nutí k práci, mají třeba nějaký smutný život a tak je jako strašně jednoduchý tady rejpat a psát, že je někdo krátka, hnusná, že by měli zabít a nevím. A, ale pak jako zjistíš, že vlastně oni to píšou tady ty samý lidi úplně potřebné ty články a že vlastně nesnáší unblock úplně všechny. Takže to, no. Že mě napíši, že jsem stará opice, ještě nic neznamená, protože někoho jiného napsal daleko horší věci. Tak, no to, to s váma souhlasím, no. No ale člověk to musí jako přijmout. Ale já teda mám takovou blbou, že to jako čtu. Teď už teda mím, protože jak mám dvě děti, tak nemám tolik času. Když jsem jako měla čas, tak jsem si vždycky zkoukla tu diskuzi a vždycky jsem z toho byla, že mi to jedno, vždycky si říkám, že jsi fejkret. Je dobrý si z toho nic nedělat. No. No a kdybyste to teda shrnula, tak obecně jak si žije zpěvačka? Myslíte si, že žijete takový běžný život, nebo? Já nevím, jak se to říkáte jako jinak. No a když zpíváte, tak to asi chce rozhodně i přípravu, tak staráte se o svůj hlas nějak? Zpijete třeba syrová vejce a takhle? A tady to předtím. Já nevím, jak vlastně se žije jinak. Já zpívám od 16, u toho jsem tady dělala střední školu hotelovou, já mám klasický nějaký pěvecký vzdělání. A pak jsem začala ptát a od té doby já se sní, už tát zpívám od roku 1953. Jaký jsi? Já jsem ročník 2004. 2004, tak to ti řeknu přesně. V roce 2004 jsem hrála muzikál Kleopatra, muzikál Rebelové, muzikál Krštení a zeptala mušketýři. Ty jo, Kleopatra, no? To bylo Teď královnou jsem já. To se mi líbí strašně, ta písnička. A? No, tak to jsem včera poslouchal celý den. Já vím, že i mamka na vás byla, když jste byla těhotná zrovna, myslím, v Mělinku. Ano. Tak vím, že říkala, že vám držela palce. No, to byla, nevím, jestli stále, s Matoušem jsem byla někde. Myslím, že to bylo 2018, nějak tak, myslím. Jo. No a když jsme už u těch dětech. Ne, ale já hrozně větvím, takže se zase vrátíme. Jak se žijete? Já nemám říct, protože já jsem nežila jinak, myslím, že žiju poměrně jako normálně, že nic nestandardního nemám, normálně chodím nakupovat, vařím, uklízím, peru, želím a akorát prostě místo toho, aby moje maminka chodí ráno do práce a vrací se odpoledne, pokud je někdo třeba první šestička, tak mají noční služby, tak takhle to mám já. Já chodím prostě do práce spíš večer, ale vlastně jsou zkým spojený aktivity s den, to znamená, že máš nějaký pocení rozhovory, což já třeba upřímně vlastně nesnáším. Nemyslím teď rozhovory a myslím pocení, který jsem napsala včera pro jeden jako lifestyleový časopis a vlastně, když by mi to bylo před 12 lety, tak nebo by bylo 2, tak by byla úplně šťastná, nebo 15, kdyby by byly špotit do časopisu. A je to vlastně ohromná ztráta času. To mě překvapuje, že chodíte do práce jako večer zpívat. Já jsem myslel, že takhle zpěváci chodí do těch studií jako přes den právě a že večer jsou doma. To je jako to, já do studia, jako když jdeme třeba natáčet něco, třeba jsem naspívávala Ledový království, nebo jsem naspívávala Mary Poppins do filmu Mary Poppins Sever, nebo jsem teď, to bude mít premiéru v kinech, to bude rokový Trolové, nebo takhle nějak se to jmenuje, je to Disneyho produkce a já jsem tam dělala rokovou trolici a jsem ji jako pala, tak jsem namlouvala, tak ano, to se třeba dělá, pochopitelně přes den, ale když přes den nemáte čas, máš jinou práci, tak je to večer. Vlastně ta naše práce, jako, co se týče studia, tak je to časově neomezený. Mm-hmm. Tam jako můžeš se ptáno, jako ptáno upřímně nikdo do studia nechodí, protože nemá po probuzení dobrý hlasivky. Takže pro zpěváka je idea, když jde třeba zpívat od 2 dál, nebo od 12, prostě to dopoledne a klasivky rozmluvili, rosto, aby si sedli, protože prostě nejsou, jako není dobrý zpívat hned po probuzení. Což to znám, víš sám, ne, když se ráno zbudí,
To je hrozný. Takhle to je potkání, takže lepší je to odpoledne, podbiter, no a ale třeba dubbing kamarádi dělají od rána, ale to jsou teda už jako ty velké profíci, kteří to jako umějí. A třeba vy, jak se starám o hlas? Mhm, jestli pijete třeba syrová vejce a takhle. A pojďte se zbázit, co pak jsem prase. já vím, že operní zpěváci to takhle dělají. No teda nejsem operní zpěvák a myslím si, že taky ne všichni a taky podle mě dost bojí s palmonely, takže já moc neznám jako maguru, který by v dnešní době jedli. V každém případě ohlasivky, lepší na hlasivky je spánek a proto já mám dva malý syny a pochopitelně k ním vlastně vstávám, protože jako ten starší už spí v kuse, ale chodí spát pozdě a vstávám zase strašně brzo, takže prostě jako já jsem se nevyspala už tak 5 let, ale jako pořádně, já bych jako na ty hlasivky potřebovala, ale správný spánek je 8 hodin, opravdu pevnýho toho dobrýho spánku, že spíš v kuse. To kolem dodržuje toto? Ne, já prostě chodím spát třeba v 12:30 a vstávám třeba v 6:30. Takže moc ne. Ale s klukama odpoledne. A jak člověk prostě se k ním prasácky, to znamená, neměl by hodně křičet, neměl by hodně zpívat, neměl by kouřit, neměl by pít, ale já zase si myslím, že by člověk nežil. No, takže to já jim tam jako strašný kous. Ale já jim mám za to hrozně ráda, moc se jich vážím. A pak je dobrý chodit na zpěvu a dělat vlastně nějakou jako hlasovou hygienu, to je velmi potřebná. A já už mám to štěstí, že někdy od mých 18 let chodím k panu profesorovi Klezlovi, který je zároveň teď ředitel už konzervatoře v Praze. A ten je jako skvělej a hrozně mi pomohl. Takže já mám pocit, že třeba mám poměrně ty hlasivky odolný, že hodně vydržej, ale je to hlavně proto právě, že on mi dal ty základy, tu techniku, na který já No a když jsme se bavili o těch dětech, tak jste poměrně teda čerstvá maminka. Jak to jde skloubit dohromady? Dva synové a kariéra? No, snažím se. Já mám jako hrozně fajn partnera, tatínek kluku je páječný a hrozně mi pomáhá. Třeba teď právě, jak jsem na začátku našeho hovoru, tady mačí stál u dveří a pušil a pál, že chce asi za mnou, tak máš je zlatka, než ho někam ho odvede, abych měla jako klid. Tak já to je jako základ, si myslím, takže já mám štěstí, že mám skvělýho tatínka a mám mamku, která mi pomáhá. No, ale stejně je to jako o tom, že prostě jedeš z vystoupení a vaříš, protože to máš sice pohlídá, ale neuvaří, nebo vaří mamka, ale ty zase dělá, jako je to, no je to někdy jako já jsem dřív měla pocit, než jsem měla děti, že mám hodně práce, jako myslím, v tom zpívání. Ano, to jsem úplně jako měla, to vůbec nezlehčuju, ale bylo věc. Já prostě, když jsem měla práci od 11, no tak jsem mohla klidně vstát až v 10. Protože jsem měla na starost. No a nebudil, ale teď už to tak není. To znamená, když mám něco od 11, tak já ale už od 7 tady jako jedu bomby, že jo, s chlapcema. Takže ten je ta dneska ráno, než jsme spolu začali volat, já jsem ráno vstala s tím mladším, protože dnes starší chtěl se týnkem a on hraje hokej, chodí na hokej, se učit se bruslit, je mu 4,5. No tak ten tatínek jezdil u sobotu nejvyšší, tak byla s Matoušem, no a pak jsem šla běhat, a pak jsem se vrátila, tak jsem ho tady někdo krkla, trvala nějak jako do kucu, aby byla koukatelná, i když úplně to není, ale je to lepší, než to bylo. Máte, vypadáte dobře. Vy jste hodný. A jak probíhá třeba taková příprava na koncerty? Teď musíš vědět úplně jako od základu. Jako třeba, a jde ti o koncert normální, anebo jde o třeba o turné. Já ti řeknu, jaké je na normální koncert, jo? Jestli máte čas, tak můžeme klidně se o tom pobavit. Já,
prosím tě, když je to normální koncert, hraješ s kapelou, jako normální znamená, to je tvůj solový koncert, že to je koncert, který třeba pořádá někdo, tak je to tak, že někdo tě musí oslovit, že tě jako chce. Ty bych chtěl být na si jako ten koncert. Takže manažer domů, termín, hodinu, částku, všechny technické parametry, to znamená, jak má být velký pódium, ale to nemusí být jako požadavky, jako jak má být, ale aby ti někdo sdělil, že víš, do čeho jdeš, aby si nejel s aparaturou velikou a přijel si do prostoru, který je vidí, nebo naopak, tak tady ty všechny jako věci to řeší jako manažer. No já potom s tou kapelou, já hraju s bumbendem Jiřího Dvořáka, to jsou jako fantastický, doprovázeli třeba ještě Hanu Zagorovou, doprovázeli Pana Gota, doprovázeli jako kde, ale s Karlem, kde koho, ale s Karlem Pankou jezdili jako jezdí stabilně, tak se mnou taky. Tak s Pankou domluvíme zkoušku, tam se domluvíme, jak má být koncert dlouho, to dostane informace od manažera, jestli ty lidi mají nějaké speciální požadavky, dlouhý, a my podle toho si stavíme jako repertoár. No a tak to jako vyzkoušíme a v den koncertu já jdu, buď když je to nějaký zásadní velký koncert, tak se jdu nechat nalíčit tak vizážistce, když je to malý koncert, tak se jdu nechat jenom učesat a nalíčím se sama. Pak tam dejme tomu, že koncert je od 7, tak ty musí být na místě, já jako zpěvačka tam můžu být třeba až 5, už 6, na zvukové zkoušce, že vlastně ty věci, které jsme naskoušeli, si nazvučíš, protože ten zvuk je v každém sále jiný. Vlastně nikdy to není stejný. Takže ty se dopnout a vědět, jako teď je tohle hodně, tohle málo, neslyším se, slyším se. No takže ze zvukař, ale zvukař už tam nejíždí, třeba když je koncert od 7, nejíždí klidně ve 2, který to tam připraví. Přijede tam první zvukař, který tam přijede, rozendá, připraví, pak třeba na 16:00 přijede kapela, ty se nazvučej, a když už jim to dobře hraje a všechno se to jako bojí, protože když tam náš bytky je napočítá, tak ty lidi nespojí diváci nic jiného. Takže to vyladit zvukově a pak přijde ta zpěvačka, odzvučí to, no pak se namaluješ, oni jdou všichni většinou jako si dát pivo nebo kafe, já se tukou a líčím a připravuju si ty věci, no a pak jsem nervózní taky, no a od 7 je koncert, který skončí třeba 8:30, ve 8:45. A když to skončí, tak kapela si zabalí a je tomu a já si tam se vyfotím, tak se tam fotím a třeba odjíždím po koncertu do dobré, do šaty. A když jsem mluvila o tom líčení, třeba o... Když se vystupuju na plesech, tak mnohdy to moje vystoupení na plese je kratší než focení pot. Což dřív nebyl. Ty jo. Taky no. Tak máte fanoušky aspoň dobrý. Já se vám ptali, jestli to je jako těžký, tak já mám pocit, že právě jako já mám ráda sociální sítě v tom smyslu, že já nemám ráda organizovaný fankluby. Mě to strašně, kdyby někdo o mě měl posílat, hlasuj a udělej a to, já bych zbláznila. Já bych jim nechtěl kvůli tomu obtěžoval. To jako by mě strašně nebavilo. Takže vlastně mě baví ty sociální sítě, že to je volný. Když mě někdo má a zajímá, no tak si mě pustí. A když ho jako nezajímám, no tak mě vůbec nemusí vědět. To mi přijde správně dobře. A vlastně tím pádem, tím, že mám pocit, že na moje stránky chodí jenom lidi, kteří mě mají jako nějakým způsobem rádi, nebo jsem sympatická, tak mi tam ani nepíšou žádný hejty. A je to jako strašně fajn. A hrozně, hrozně jsou jako příjemný. Ty já, jako teď dobrý. Teď dobrý. Já se ještě jenom vrátím k tomu, jak jste mluvila o tom, že chodíte k té vizážistce, tak jak dlouho to trvá, třeba to nalíčení na ten velký koncert? Na tu zpěvačku, hele, to trvá dlouho. To tak hodina vlasy, hodina ksicht. Ty jo, no, to abyste tam byla v poledne před už. No, já třeba, když jsem chtěla turné, tak to mezi já jezdím vždycky vánoční turné a na to se nekrávám míčet, abych vybrala pořád jako na každý ten koncert. A protože je to pro mě jako zásadní, já jsem strašně ráda, že ty lidi si platíte a trávit se mnou ten čas, tak to jsou jako velký koncerty, ale tam mám jako i
letkovou stěnu a velký dvor a smyčkový kvartet. Takže vlastně je to jako, jsme takový malý cirkus. A já, tyhle lidi jsou tam kvůli mě a máme tam kameramana, který prostě ty letkový stěny mě jako promítá. Máme druhýho, který je právě ajťák jako u tohoto, jako ta trafika, který tam, no prostě je strašně vlastně, zavutávám hrozně lidí dárku. Tak na ty letkový stěně vypadalo hezky, tak mě Ivanka Tokarská ručí, se kterou spolupracuju. Třeba když mám koncert v Brně, musím tam být na zkoušce, koncert je od 7, ale já tam chci, že jsem hrozná pionýrka a rád, že vtaz, nesnáším, když chodí pozdě. A nevadí mi to, když to někdo udělá mě, ale já to nesnáším. Kdybych někam šla pozdě, tak na nervy, úplně se chytá u mě. Takže pamatuju si třeba, když jsem zaspala do školy, tak já jsem z toho byla úplně, mě to úplně jako rozhodilo, prostě, že tak, jak jsem tam měla být, zlo jsem mi to třeba dvakrát, ale je to hrozné. Člověk chvátá, neví co dřív, to mi se stává často, no. Mě jde opět, pokud to rodiče, pokud to omluví, pan to učitel není blád, to jako se dá, ale vlastně, protože jsem s tom měla hroznou panu, na základce, maminka nějak nebyla doma, měla se to pravit sama, tam trošku spíš. Ale jsem to říkala, to bylo o té Ivance, o tom líčení. No takže prostě, když se jde třeba do Brna a já musím ve dvě vyjet, abych tam čeká na čtvrtou, na pátou byla, no tak musím být u vizářisky třeba v 11:30. Takže mě začíná v 11:30, jako v 11:30, pak je od 7 reálně a třeba do 9:00 a pak se porepisuju třeba hodinu a pak třeba zase to 2,5 hodiny jdu domů. Ty jo, je to dlouhý. Je tak, takže vlastně, když máš, tak jedeš domova třeba v 11, protože po Praze, kdyby se kamkoliv dostaneš i zácpou, takže v 11 vyjedu, aby v 11:30 byla na nalíčení, ona mě dolíčí v 2:00, já musím být ve 2:00 doma, tady mě vyzvedne řidič, odveze mě do Brna, tam já vystoupím a začnu békat a zkoušet a tak, a připravovat si věci a domlouvat se. No a pak najednou ono to uteče a už je 6:30, půl hodinu před koncertem tam se oblíkat, jakože do kostýmu, týmu a připravovat a dopudrovávat a já mám, vždycky jsem se naučila mít díky Jirkovi Dvořákovi to ucho, takže tady ty všechny věci, no a od 7 se já ráda začínám čas, takže 7 se vykopává, koncert opravdu trvá hodinu, 3/4, někdy 2, podle toho, jak na lidu a pěci si všem mluvím hodně. To jsem rád. Takže já jsem mluvila, já tak na koncertech hodně. No a pak to skončí, já jdu dozadu a tam si jako občerstvím třeba 5 minut a jdu dopředu se fotit a dokud tam někdo je a chce, tak se fotím a podepisuju. No a když to skončí, tak jdu dozadu, zlíknu šaty, jedu domů a ráno hodím šaty do čistírny. A takhle to je. Takže vlastně zpěvačka je to, že mě někdo vozí, ale potom ty věci, tak to si zařizuju sama. Kolik máte třeba koncertů za rok? No, já se přiznám, že já nejsem úplně jako koncertní, jakože bych měla hodně. Mm-hmm. A jako s kapelou mívám třeba takových, první třeba v létě nehráme a tak, takových 15-20 koncertů mám s kapelou. Mm-hmm. Mám třeba 5-10 koncertů jenom s pianistou, ale plus divadlo, kde vystupuju, to mám třeba 4-6 představení a plus mám vystoupení, kde jsem teda bohužel bez kapely, že si to třeba nemůžou obce a plesy finančně dovolit, tak vystupuju jako na half play, tak to znamená, že máš na CDčku nebo na, teď na USBčku na základ hudební jako doprovod a vlastně zpíváš živě. Ale já se teda přiznám, že s tou kapelou je to prostě vždycky o mnoho jako lepší. Mm-hmm. Já jenom, jestli jsem slyšel dobře, 6-7 vystoupení za měsíc? Ne, já to mám víc, to mám ty, takhle. Já mám třeba, no to takhle, já jsem na volný noze, takže ty nikdy nevíš, co tě čeká. Stejný, každý jeden měsíc je jiný, ale třeba v divadle já hraju Epitu a Fanny Girl, pak hraju v Kontmédiu, tak to jsou minimálně 5 představení. Teď je takovou premiéru činoherního představení s Filipem Blaškem, duety,
A to budeme hrát 4x do měsíce. Těm ty tak minimálně 9 večerů jsem v divadle. Plus ty koncerty, to znamená minimálně jeden koncert s kapelou měsíčně je, plus je ještě třeba jednou měsíčně zpívám s Ondrou Hájkem, což je komorní jako koncert jenom s pianem, což je krásný. No a plus jsou různý vystoupení, které jsou backup, ale já tam jako zpívám na ten half playback. To máte celkem nálož v tom divadlu, my taky a tady pan učitel tak vede školní sbor, jako školní divadlo, tak tam taky chodím a máme vždycky, to trénujeme celý školní rok jednu hru a tyjo, vy to tady máte, ježiš, to bych nedával vůbec. To je nějaký ta trémistka, jako velká. Já mám trému, nikdy jsem se jí nezbavila a s věkem je to horší. A já jsem se o tom bavila paní Evou Pilarovou, která že je fantastická zpěvačka a Evička bohužel zemřela a její manžel se mi ozval, abych zaspívala na jejím pohřbu, nebo na takovém záduši. Takže já jsem teď byla poprvé životě na smutné a důležité události, ještě takhle pěvě, jako fakt. Já jsem měla, nemusím myslet, že se proskočím sama sebou. Hlavně nechá zkazit, já jsem si říkala, taková zpěvačka, teď já jí tam něco blbě zaspívám a propadnu se hambou, anebo jsem si říkala, že si mě možná Evička vybrala proto, abych to mohla stát mrtvej. To vím, že jste zpívala právě na pohřbu. Objevila, no, takže to jsou takový, jo, já jsem třeba strašný trémista, takže já to chápu, jako... To jste mě teda předběhla, tady mám hnedka další otázku, jsem se chtěl zeptat na tu trému. Tak a teďka spíš takový asi na zpestření. Máte nějaký zážitek z koncertu, na který třeba nezapomenete a chtěla byste nám ho sdělit? No, mám spoustu, jako, tak každý ten koncert je pro mě zážitek, protože vždycky jsou jiný jako diváci. A i když to byl v tom zvuku, tak je jiný zvuk, jiná nálada v kapele, a ty diváci strašně jako dají, takže vlastně člověk tak vychází z nich a někdy to je úplná taška, že to je jako vtipný a někdy to naopak vtipný. To se jako hrozně mění. Já pochopitelně chci, aby lidi odcházeli jako nadšený. Já mám jeden zážitek, který není z mýho koncertu, ale je koncertu pana Gotta. A já jsem na tuto s Karla Gotta znát nejenom jako fantastického zpěváka, kolegu, který měla tu čest naspívat dokonce dva duety. Jela jsem s ním vlastně dvě turné, ono to jedno se teda protahlo asi na 2 roky nebo na 2,5, protože to byla ohromná hvězda, takže ty koncerty pořád nikdo chtěl a bylo to moc fajn. A tady to jsem nejela, to turné, ale šla jsem tady podívat. Jako dostala jsem od něj lístky a šli jsme s mamkou mojí do O2 Areny. Na jeden koncert, bylo to krásný. Akorát se stala technická chyba. Ono by to vlastně nevadilo, kdyby to nenahrávala televize. A koncert nahrávala televize na záznam. A to znamená, když se stane technická chyba, na letkový stěně prostě nešly ty grafiky. A rozbilo se to třetí písničky na začátku. A teď vlastně byla přestávka během toho koncertu, která měla být. A teď se vypilo, co se bude dělat. No a byl tam režisér toho televizního přenosu, říkala, ty písničky ještě jako jednou, oni to opravili, abych to tam jako měla, pak já už to nějak jako prokomponuju. Takže jasně, no takže a byl i stejně jako já, tam byl Leoš Mareš jako divák, teď byl mě, nebo kousek ode mě, no takže prostě Leoš řekl, Karle, nebojte se, já to ohlásím a ty lidi to pochopí, tam narvaná O2 Arena, že jo, 17 000 lidí. No, on tam vyšel a říká, dámy a pánové, stala se technická chyba, blablabla, všechno je to vysvětlil. A lidi, jak už byli jako rozenžáky po té první půlce, tak zareagovali strašně hezky a že jasně, ať dá Kája ještě 8 písniček z první půlky. No a Kája teda měl tím pádem antré, neměl jako toho stres, že ty lidi, bylo evidentní, že jim to nevadí. No, tak to rozjel a dospíval, ale nikomu nedošlo, že on se potřebuje na tu druhou půlku převíc. Byl vlastně v obleku, který měl na tu první, protože jsem to ale že teď by měla být teprve ta přestávka.
nahrávka, aby on se mohl chtěl víc. Mm-hmm. Teď vlastně jako on dospíval Kája, odešel a byla pa. Bylo ticho. No ale on byl pohotový a byl na půdě a začal teda říkat, že to Karel se jde převlíc a to. A říkal, no a je tady Monika Absolová, teď nám zaspívá. Jo, tak já jsem říkal, já nemůžu zpívat, já jsem úplně jako tady, on normálně mě vyndal, zaprdel na to jeviště, já jsem se tam stoupla a protože jsem bumben nemůže hrála, tak jsem říkala, a kluci tam neměli noty nic, já říkám, co dáme z hlavy, takže jsme dali Lásko má, já s tím z muzikálu z Nakroštění, který je, tu mám rád taky, tady tu písničku. Tak si představ, že já jsem najednou bez zkoušky a vlastně tak zaspěla pro tu autu arénu, pozbírala jsem Kájovi kytky, odnesla jsem mu je dozadu a ještě jsem ho uvedla. No a pak to bylo jako skvělý, já se teda přiznám, že já už jsem v té další části koncertu nic neměla, protože já, jak jsem trémistka a neměla jsem čas mít tu trému před, tak já ji pak měla poté. Mě úplně takhle to úplně se mi klepaly ruce, to bylo strašný, protože mi došlo, co se všechno mohlo stát, jak jsem mohla být příšer. Ani jsem se nenapila a já potřebuji jako pít vodu, když pívám. Jako, no prostě. A Kája na to jako vzpomínal, Leoš na to vzpomínal, pro mě to bylo teda neuvěřitelné. Ale byla to moje první O2 Arena bez trémy, teda ten výkon. Protože já jsem prostě vstala od zpívu jako ze sedačky rovnou na jich a pak jsem prostě tu trému měla. No a teďka jak je ten koronavirus, tak tady v té době to asi není úplně jednoduchý takhle pro zpěváky, jak nemůžou mít koncerty a to, tak jak to dáváte vy? Trávíte teda čas víc s dětmi, nebo trénujete třeba i z domova? No, já jsem byla jenom doma. A jenom jsem se chodila do divadla Studio 2, kde účinkuju online vysílat pro... A měla jsem tam dvakrát právě z okruhu Heiken koncert a pak jsme tam měli takový talk show s Evou Hlubovou, s Bobem Kleplem, s Peťou Pěknicem, s Romanem Stabrňákem a s mým partnerem jsme tam jednou dokonce cvičili, takže to byla jako sranda. Tak jsme byli to lidem i sobě zpříjemnit, sobě, protože jsme se viděli a přicházely nám krásné reakce, ale bylo to jako těžké, bylo těžký ta nejistota. To naštěstí rozvolňuje a odkrátit jako do práce. No a jaký máte třeba názor na nově vznikající hudební žánry? Nebo rapovala jste třeba někdy, zkoušela jste třeba někdy rapovat? Já jsem to když se zkoušela, asi myslím, že nejsem dobrý rapper. Ale jako zkoušela, já dokonce v nějaký písni se zase jako rapovala, to jako není. Kam ráda jako klasi, já jsem trošku konzervativní, to znamená, já mám ráda klasický, já mám ráda pop, rock, ale že to jako čistý a tady ty smíchaniny, ale někdy se třeba můžou vzniknout dobrý věci, takže já nic neodsuzuju a zároveň to ani jako nejsem žádný fanoušek. Někdo pak dá poslednou že to jinak stejně není. Buď by dá hudba dobrá nebo špatná. To musel být taky nezvyk, tyjo. Tamhle s Kleopatry zpívat vážnou hudbu a pak jí trapovat, tyjo. To... Nemáte to někde? Není někde nějaký video? Ne, ale myslím, že to byla nějaká nahrávka na nějaký desce. Takže jsem tam něco si jako odrapoval, ale že bych rapovala celou píseň, to ne. Takhle, tady. No a teď asi trochu zpátky v čase. Jaká jste byla třeba studentka? Vyfasovala jste někdy nějakou poznámku? Zlobila jste? Ne, já myslím, že na základní škole jsem byla jako fajn. Akorát jsem strašně mluvila, vyrušovala. Takže ten podpadník na mě měla skvělou metodu, že mě posadila do zadní lavice ok děti, anebo do první. Jak jsem seděla s ní, tak jsem okamžitě vyrušovala. A pod se mluvím, jsem prostě to jsme na tom stejně. Ano, ale vlastně jsem se učila dobře. A to, jako neměla jsem nikdy trojku na vysvědčení, vždycky jsem měla buď vyznamenání nebo tak. Mm-hmm. A střední už to byl sešup. To najednou to bylo. A pak jako na konci už to bylo lepší, ale prostě jako odmaturovala jsem docela dobře, ale prolejzala jsem teda
máma mi na začátku řekla, že když budu trojku na ptyčí, že uvidím, a pak jsem měla i čtyřku. Ale třeba jednou právě po šílenosti. A co jste studovala, jestli se můžu zeptat, jestli to není tajný? No, první hotelovou soukromou školu v Praze. Který předměty vás třeba bavily a který ne? No na základě to je paradoxní, já jsem strašně měla ráda matiku, dokonce jsem byla i na nějaký matematický jako olympiádě, ne, že bych ji vyhrála, ale prostě, že mě to, tak to třeba vůbec teď nechápu, protože právě v té koronaviru dávali různí kamarádi na Facebooky takový ty jako vlohy. Mm-hmm. Já jsem je úplně milovala, jak jsem chodila do školy, jo, a ale pojďme si říct, já jsem naposledy matematickou úlohu dělala ve třetíku na typu škole, což je třeba rok 93, je to opravdu. Tento, a jako je paradox, jak to člověk úplně všechno zapomene, jakože komplet, jako je jasný, že odčítat, ale tady ty ostatní mimozemště. A dal tu úlohu a já vůbec tak mi nemohla přijít, vůbec. A mě to to, bylo to v noci. Normálně jsem si dala tu práci, že jsem ty pala u matematické úlohy a zjistila, že teda hrozně, ale klidně to přiznám, že moje znalosti matematiky končily ve čtvrtý týdě. Já vypočítat matematickou úlohu pro pátou třídu, protože tam už byly nějaký zlomky a já jsem úplně zapomněla, jak se to dělá. Jo, od mocniny, já říkám, doprčit, já jsem v tom byla jako strašně, jak si. Mně se to úplně vykouřilo. Vlastně to je jenom jako zvláštní. Něco, co tě můžeš vlastně úplně zapomenout. No, tak každý máme svý slabší chvilky a já to znám taky, no. Akord v té matice, to je každou chvíli, ty jo. Mě to fakt bavilo. Mě to fakt... A nebo matice vůbec nic. Jak to přestane, tak si člověk nepomíná. To je vlastně třeba radu, jestli já můžu dát studentům. Že to já jsem třeba nikdy nedělala a je to velká chyba, že právě je dobré ty věci jako opakovat. Protože když si to člověk průběžně opakuje, tak to týhle nějak zůstane. A to by byla já. A učí se to pak na poslední chvíli, tak ta krátkodobá paměť to sice jako zachytí, to znamená, pěkně na písemku jsem to vždycky dala, ale nic mi tam dlouhodobě nezůstalo. Pak se to zase vypouří. Takže kdybych z toho samého učiva měla dělat písemku měsíců, tak už jsem věděla zase prd. A to je právě to, co jsem mluvila o té matice. Já jako... Ale já, mě to jako mrzelo, protože mě matematika bavila jako dobrodružství. To bavilo jako... Vlastně ne. Byla za úplnýho hluka. A byla jsem tak naštvaná, že jsem úplně debilní, že nejsem schopná vypočítat tuhle úlohu. A zjistila ty věc, člověk úplně zapotřebuje. Tak jenom to, že je dobrý se to opakovat. Na jakou školu třeba uvažujete, že byste dala svý syny pak v budoucnu? Budete jim jako určovat, na kterou školu byste si je přála, aby šli? No já bych chtěla, aby chodili na základní školu. tak to snad vyjde. ne, takhle já musím. Já musím, jestli budou kluci jako inklinovat učení nebo neučení, vlastně vůbec pochopitelně, jak budeme víc k tomu, aby se jako vzdělávali, protože si myslím, že vzdělávání je strašně podstatný, ale určitě budou na normální základní školu, nebudou chodit na žádnou soukromou, budou chodit na státní. A teď jenom otázka, tady kousek jedna od nás je, že zaměřením na sport, tak i pokud budou tak sportovně zanícený, jako jsou teď, protože tam jako je mu roka půl a už chodíme na cvičení a on tam hrozně šikovnej, a ten tady až 4,5 letý hodí na fotbal a na hokej, ale ježišmarja, ať to nevypadá, že jsme, to není proto, že bychom byli nějak jako ambiciozní rodiče, to ne, ale taky energie a nejde jí zbýt, tady prostě pobývá. Takže je jako dobrý, když je někde s těma dětma a protože on, tatínek kluku je bývalý hokejista a teď je trenér fotbalistů a tádu baví, protože na to pořád má koukej, baví ho oba ty sporty, no tak chodí v sobotu, v neděli tady na konstruktivu, si prostě zkouší hrát a pak chodí jako tady na takový fotbal, taky pro malé děti, ale to teď díky koroně už dlouho není a pak chodí oba na takovou jakože
na cvičení v tom smyslu, že to je jako gymnastický prvky a stabilita a tak. A vlastně, aby děti ty cviky dělali správně. No a tak tam Tadeášek chodil taky asi od roku a půl, že jo, to je cvičení s rodičema a oni to pak vyvíjí, že tak cvičí sami. Tak Matouš tam už chodí taky se mnou cvičit a je jako fakt strašně šikovnej. A ještě snad šikovnější, než byl Táda, a Táda tam chodí taky už ten už, ale na něj už koukám, už nemusím fyzicky. Takže jestli budou takhle sportovně jako pokračovat, tak asi možná by byla fajn tady ta jedna základní škola, která tam má ten sportovní jako program, že si myslím, že by je to asi jako bavilo, ale vlastně, kdyby mě nebyl jako nějak zásadně chytrý, protože se vždycky bavili, máma mi moje řekla, že budu lékaři, já říkám, a to teda nevím po kom, že zpěvačka, hokejista, tak chytrý děti, to by byly taky. Ne, ale myslím, že s Tomášem jsme ani jeden nebyli jako úplně hloupí v škole a Tomáš si dokonce protože hrál hokej a dokonce je mistrem světa do 20. A pochopitelně v té době se vyprt na školu, což já teda nechápu, moje mamka mě nikdy nenechala, za což jsem jí dost vděčná, tak on neměl maturitu, takže je to 4-5 let, že si dodělával maturitu. Tak to je jako vtipný. A právě, jak má ty svěřence, ty kluci třeba chodí jako, vlastně v té době, kdy Tomáš maturoval, tak přišel do práce v obleku a oni, trenére, kam jdete, jaký do maturity, jo? On říká, se nesmí k plci, taky. A jestli se nebude tak dopadnete jako já. No a kdyby třeba se třeba syni vydali vaší stopou a chtěli by být třeba zpěváci, tak jak byste to brala? Rozmluvala byste jim to třeba, nebo byste je přijala? Tak já je budu podporovat, ať budou chtít dělat cokoliv, protože jako miluju, ale asi bych nechtěla, aby byli zpěváci. I když si myslím, že kluci zpěváci to mají jednodušší než holky. Protože si myslím, že jako ženský pokolení jsou fantastický faninky. Holky, ať jsou malí, nebo mají někoho rádi, tak si kupujou lístky na koncerty, kupujou si CDčka, něco. A chlap třeba řekne, to je dobrá, a tím to končí. Jako třeba mi přijde, že ženy musí zpívat ty vejšky takový. No, ale hodně velký, a to chlapi třeba nemusí tolikrát, že to nemají to. Ale to by si chtěl, Petr, vejšky. Marián Vojtko, jak zpívá vejšky. To jako jo. Takže národ, co se týče národ. Na typu písní, na typu hlasového oboru a jaký mají role, ale jsou jako role, který prostě nevyspívá každý chlap. Takže co se týče náročnosti, tak myslíte, že to má žena i muž stejně? Úplně. To je a teda ty chlapy to mají lepší, protože holky jsou lepší faninky. Prostě to. Prostě já dívala koncert, tak dostanou pár bukétu a je to, moc si toho vážím a nemůžu kupovat dárek, že ty lidi přijdou. Ale já dostanu třeba, skončilo představení, já jsem hrála s Mariánem Vojtkem Grisy a já dostala 2 kuky, on jich dostal 10 a 15 lahví. To si dělá své graci a on, mě mají holky rády, no tak mama je. No a dostala jste třeba, jestli to teda není nějak už moc jako soukromý, třeba nějaký milostný dopisy dostávala jste? Jo? No a to je vtipný a asi už tím budeme končit, ale to je opravdu vtipný. Představ si, to mi bylo málo, to mi bylo třeba 26 let, hrála s Teplopatru a byla jsem rozvedená. Já jsem rozvedená a rozvedla jsem se, jak to proběhlo tím bulvárem, tak pak byl nějaký pán, který mi na každý představení, a já jsem hrála třeba 4x do týdne Teplopatru, takže prostě třeba 16x do měsíce. V červnu mi na každý představení přistála kytka, ale takováhle, to bylo jako, nejdřív to bylo 25 růží, pak 50, pak 75, pak 100. Představení. A já jsem už to neměla kam dávat, já už jsem to dávala kolegyním, mamce, prostě já jsem všechny ty kytky měla, prostě 4x do týdne jsem to tak týdne nesmysl. A já si říkám, co to je. A vždycky tam byla jako vzkaz, jenom jako, že polibek nebo něco tak takový. Úplně. A pak jsem říkám, už to bylo jako blbý. No a pak se stalo, že já jsem dostala zase těch 100 růží a máma říkala, dej mi je, já je dám paní doktorce, ta bude mít taky radost a ty zítra zase hraješ, tak zase další dost. A já jsem říkala,
No tak dobře, tak moje máma mi vzala těchto růží, dala to paní doktorce, aby měla radost. A ten osobně s jednou růží. A pochopila jsem, že to byl opravdu pán, tak mi někdo, že má asi 5 dětí různě. A prostě vůbec nechápu, kde i na to byly veliký finanční prostředky, že, který vynakládal. No, ale prostě pak přišel s jednou osobně a moje mejstu krásných růží, moje mamka. A pak to byl pán, který si zjistil, že, mám, že jsem na žlutomodrý byt, tak mi posílal žlutomodrý jako kytky a na každý tý kytce taky několik představení, třeba měsíc a půl mi chodili a v každý kytce vždycky bylo jedno slovo, což bylo jako vlastně hrozně milý. A bylo to, jestli bychom se nemohli jako potkat, no tak já jsem mu pak nějak napsala, že moc děkuju a potkali jsme se jako po představení, ale bohužel žádná láska z toho nebyla. Já bych tady měl ještě asi teda poslední otázku na závěr. Teďka budete mít možnost někoho napráskat. Já vím, že vy každoročně zpíváte na tom kantorském plese, na Zlatém Amosu. A co třeba učitelé, pařej tam? To chceš slyšet. Jestli tam třeba se rozjedou, jestli... Vlastně. Jo? Já jsem na kantorském bále začala vystupovat už strašně let. To jako, no to ani neumím říct. No, když to úplně začínalo a dávali to dokupy, tak já jsem měla tu možnost tam zpívat. Pak jsem tam léta nespívala a teď několik let po sobě tam vždycky zpívám. Já si říkám, že dítě to nemůže bavit, já zpívám půl, jako mě, já nevydávám každý rok novou písničku, když to už musí jít nuda. A jsou úplně fantastický. A je tam sranda, jsou strašně vtipný, jsou hrozně a pak si to užívají. A i to bys... a tančej, pozor, tančej. A vlastně jsem si říkala, možná to by měly ty děti vidět, jak umějí učitelé žít. Protože... To by mě zajímalo vidět pana Lise tancovat. Já ho... No jako musí to být dobrý, no, když pak jsou třeba takový ti učitelé, kteří jsou prostě přísný, pořádek a pak se tam rozjedou, to by mohlo být dobrý. No ono třeba teď to nepřijde, ale třeba za 10 let, až budeš velký a potkáš někde svýho kantora z zpátky a vlastně se budete bavit už jako dospělý, že s dospělým člověkem, tak bude papený, jak jinak na tebe bude působit, protože to tak je... To věřím. No je to, tak to máte ještě něco, co byste chtěla třeba vzkázat posluchačům nebo začínajícím zpěvákům? No, aby se drželi, ale spíš bych vám všem teda tam ve škole chtěla vzkázat, jestli jste v devíce a jdete všichni teda na střední školu, abyste se drželi, aby se vám na střední škole líbilo, abyste nepropadali panice, pokud vám to hned nepůjde, no, ten život je trošku jinak. A když vám něco teď nejde, ještě neznamená, že vám to nepůjde za půl roku. No a aby tak hodně štěstí. A hodně štěstí k těm přijímacím zkouškám a vůbec ke všemu. A hlavně hodně zdraví a hezký prázdniny. A pěkně na viděnou. Taky. My děkujeme. Já moc děkujeme za vás, za váš čas, že jste si na nás udělala. A taky přeju hodně štěstí v kariéře. Hlavně to zdraví a taky držte se. Mějte se hezky. Naschledanou. A velký průvod mu
smíšený, zájem o mě zvýšený, však na úsměvy nejsem skoupá. Teď královnou jsem já a holk mi vzdává tím. Já výším před senát, ze snů už přece vím, to má tak být a tím jen poslouchá. Jak dávný je tvůj stát, kde bývalo co psát, když zde byl velkou ráj, a tím jen poslouchám, teď královnou jsem já. Já od Říma smích i slýchám a napjatý zde fóra dýchám tep, leskem svým je ohromím, hrod zášti tak odlomím a hvězda nilská vzůru stoupá. Teď Yeah.